Ahoj Tomáši, moc děkuji, že se k nám přidáš na rozhovor. Chtěla jsem se zeptat, jestli bys nám představil sám sebe a zároveň i taky ten workcamp, který tady probíhá. Dobře, tak já jsem Tomáš Lohnický, jsem místostarosta Odoleny Vody a workcamp v Odoleně Vodě probíhá, já myslím, že je to třeba 7., 8. ročník. V rámci workcampu se snažíme v podstatě zasahovat do veřejného prostoru, snažíme se zlepšovat podmínky pro obyvatele, vyrábíme lavičky, pomáháme udržovat sportoviště a zároveň se věnujeme tady místní přírodní rezervaci, o kterou se snažíme pečovat. Super, děkuji. Já mám na tebe ještě pár otázek. Říkala jsem si, že bychom se mohli takhle projít tím hájem a mezi tím to zkusíme odpovědět všechny, celý náš seznam. Tak další otázka, kterou bych na tebe měla, je, jak bys popsal lidé, kteří žijí v Odolné Vodě a jak si rozumí s mezinárodními dobrovolníky? Tak, Odolná Voda je taková srostlice bývalé vesnice, továrního sídliště a teď novodobě satelitu, takže zde máme různé komunity. Samozřejmě ty starší, zde je jazyková bariéra, takže oni dobrovolníky si moc nerozumí, ale ti, kteří se přistěhovali v posledních 20 letech, většinou anglicky už umí, takže myslím, že to porozumění tam nějaké jako je. Super. My jsme vlastně některé interakce viděli, když jsme pracovali na některých částech, takže už tam i místní se objevovali a tak to vypadá, že to docela dobře funguje. Ano, snažíme se to udělat tak, aby se samozřejmě jako, aby interakce byla, ale je trošku problém, že o prázdninách je spoustu lidí pryč, ale větší problém si myslím, že spoustu lidí, jako i místních, a to i dobrovolníků, se trošku jakoby stydí a potřebují prostě nějaký čas. Chápu. Nebo nějaké prostředky, aby překonali svůj ostych. A objevily se během spolupráce s dobrovolníky někdy nějaké rozdíly, které bylo třeba řešit, například v tom, jak vnímají čas, komunikaci, anebo třeba přístup k autoritám? Minimálně, ale jeden workcamp jsme měli trošičku problémy, hodně záleží na autoritě koordinátora nebo koordinátorky. Ten jeden ročník to vlastně město zajišťovalo vlastní koordinátory a bylo vidět, že ta autorita tam byla nižší a potom někteří dobrovolníci opravdu vnímali prostě workcamp spíš jako takovou velkou party. To se občas stane. Ano, ale musí to mít svoji míru. Přesně tak, souhlasím. A vzpomeneš si na nějaký moment, kdy setkání s dobrovolníky pomohlo změnit pohled místních obyvatel, třeba odbourat nějaké předsudky, anebo otevřít nějakou zajímavou debatu? Myslím si, že v podstatě, jako kdy opravdu k nějaké interakci, která byla trošku iniciační i došlo, tak bylo v hospodě. Aha. No, ani ne v restauraci, ale opravdu v klasické jako pivnici, kde jsme jeden ročník prostě dobrovolníci byli takový jakože rádi prostě i poznají i tyto místa a tam samozřejmě prostě po nějaké chvíli prostě jako došlo k tomu, že myslím si, že spoustu místních, kteří prostě třeba mají i trošku předsudky, takže prostě potom, co se prostě stráví večer se zahraničními dobrovolníky, tak zjistí, že jsou to opravdu jenom předsudky. Takže myslím si, že to je takový zajímavý okamžik. Krásný. A kdyby se měl hodnotit, jak by si řekl, která národnost je tak jakoby nejoblíbenější a má největší úspěch u místních? Já si myslím, že Španělé. Jedna z našich největších skupin. Jedna z největších skupin a co jsme tak vypozorovali, tak já si i domníváme, že ač geograficky jsme úplně z druhého konce Evropy, tak mentálně si myslím, že Češi a Španělé jsou si v něčem trošku podobní, že nejsou zas až příliš upjatí, nejsou nějak příliš jako pedančtí, pravidla pro ně samozřejmě existují, ale nejsou zas tak striktní, že tohle jsou, jakože mají trošku podobné nátory, že si prostě rozumí. Tak to je krásný, to mě třeba vůbec nenapadlo. A další otázka je, jestli, jak se daří dobrovolnickým projektům zapojovat i místní kulturu, třeba skrze společné akce nebo neformální povídání. My jsme tady už vlastně narazili na měli jsme tady tu hospodu, ale vlastně my tady spravujeme i některé ty kulturní místa, jako ten Sokolák. Jak se to propojuje? Tak, co se týče kultury v Odolné Vodě, je to trošku specifická věc, protože jsme malé město velmi blízko Prahy.
a jsme prostě trošku satelit. Takže spoustu kulturních záležitostí se odehrává v Praze a místní kultura je taková, trošku se do ní neustále musí dodávat energie. Notabene v létě, když tady skoro nikdo není, tak se těch kulturních akcí děje minimálně, proto musíme jít tomu trošičku napřed a snažíme se právě dělat společné akce, které myslím, jsou úplně kulturní, jako je prostě grilování nebo prostě setkání s hasiči místními, ale teď v pondělí budeme dělat to je taková už tady zavedená akce setkání jazyků, jsme to pojmenovali, kdy vlastně každý dobrovolník si přinese nějaký svoji knihu nebo báseň nebo nějaký oblíbený text a tady v Odolně Vodě je rodný dům Vítězslava Hálka, kde se narodil, významný básník český, a oni tam v podstatě tady v tom rodném domku každý přečte ve svém rodném jazyce ten text krásný. A potom o něm chvilku bude mluvit, proč je pro něj důležitý, o čem ten text je, co to znamená. A je to moc zajímavá jako příležitost, zajímavá událost, protože tam vlastně zazní všechny ty jazyky, se tam jako setkají, takže to je taková kulturní událost. Takhle to samozřejmě hodně pestrý. Natáhnout k tomu ještě veřejnost místní už je trošku složitější, protože tady prostě obecně ten zájem o kulturní záležitosti není úplně největší, ale ty, co vědí, tak přijdou. Krásný, super. A další otázku, kterou na tebe mám, je, jaké vlastnosti nebo dovednosti podle tebe nejvíc pomáhají mladým lidem, když chtějí zapadnout do menší kultury a být užiteční? Tak, já si myslím, že nejdůležitější je otevřenost a v podstatě myslím si, že největší překážkou je jenom strach začít mluvit. Ne každý má dokonalou angličtinu, myslím si, že spoustu lidí se i bojí a to je vzájemně, to jak dobrovolníci, tak i jako lidé z místní komunity, že se možná třeba stydí trošku za úroveň svojí angličtiny a pak prostě zbytečně nebo mají nějaký ostych a že právě nejdůležitější je ho překonat. Prostě být otevřený a druhá věc je mít jakoby zájem o to, co se děje, o to okolí prostě, že to je vidět na dobrovolnících, že někteří mají ten zájem enormní, někteří ho zas už tak velký nemají a myslím si, že oni potom se tolik třeba neptají, tolik se nedozví, tolik se nezapojí. Takže ta otevřenost a ten zájem je podle mě nejdůležitější. Chápu. A další otázka. Máš pocit, že setkání s dobrovolníky z ciziny zanechalo v místní komunitě nějakou trvalejší stopu? Ať už v myšlení lidí, anebo ve spolupráci? Já si myslím, že v té spolupráci to je složitější, to se asi nedá říct, ale co jsem vypozoroval, tak myslím si, že dobrovolníci u místních sklízejí obdiv. Oni to pro ně vlastně spoustu lidí jako nechápalo, jak je možné, že někdo přijede pracovat jako zadarmo. A teď prostě všichni jako, ti, co je vidí, co o nich vědí, tak v podstatě obdivují tady tohle nasazení. Takže myslím si, že jim to trošku otevřelo oči a jak už jsem říkal, to byla třeba ta interakce v té hospodě. Myslím si, že zároveň to trošku je i boj s nějakou xenofobií, kdy prostě vidí, že tady prostě lidé z celého světa, různých prostě národností, různých ras a všichni prostě přitom prostě zcela normální fungují. To je krásný, to jsou přesně o tom, jsou ty workcampy. Další otázka, kterou bych na tebe měla, je, by si mohl zmínit nějaké projekty anebo třeba počiny, které se díky mladým lidem povedl, právě třeba proto, že dokázali domluvit, zapojit se s ostatníma, anebo dobře s nimi komunikovat? Já si myslím, že u nás v Odolně Vodě je moc pěkně vidět právě spolupráce mladých lidí, která začala jednak v podstatě místním dobrovolnictvím, kdy jsme se začali tady starat o přírodní rezervaci a potom letním kinem, které jsme začali organizovat. Nakonec v podstatě tyto aktivity vyplynuly tak dalece, že jsme se začali tady účastnit prostě lokální politiky, začali jsme kandidovat a v podstatě došlo k takové generační obměně celého zastupitelstva a díky tomu se dneska realizuje celá řada projektů, které právě jsme vždycky chtěli zrealizovat, jako je prostě třeba nový skatepark, pump track a spoustu dalších prostě projektů, které jsou právě o spolupráci, bych řekl, že mladých lidí. Super. Nám je teda 40,
30 až 40, otázka je, co je pro koho mladý. Jut je pořád do 35 podle UN, takže už jste pořád ještě mladí. Když jsme začínali před 10 lety, tak to nám bylo 35 všem, někomu Krása. dokonce 30, 20, takže dobrý. Vidíš, takže to jste byli ještě mládež Jo, přesně tak. Další otázka, kterou na tebe mám, je, co podle tebe mladým lidem nejčastěji brání něco měnit anebo realizovat a jak jinak v tom můžeme pomoci jako místní partner anebo zástupce obce? Tak, já si myslím, že primárně, že musí mít zájem něco změnit. Myslím, že to není automatické, že spoustu mladých lidí nemá potřebu něco měnit, že prostě... A když už jí mají, tak tam si myslím, že dochází k tomu, kde bychom jim právě pomoct mohli, a to je, že oni nevědí jak a že v podstatě záleží, jestli jim autority naslouchají, to je prvotní podmínka. Ale i když jim autority naslýchají, tak oni musí vědět, že jim budou naslouchat. A vlastně myslím si, že by bylo dobré, aby mladí prostě se nebáli a prostě šli za těmi zodpovědnými. A rovnou prostě začali s nimi řešit prostě, co si myslí, že je potřeba. Protože to je to nejdůležitější, do toho dát prostě trošku energie a potom se prostě už ten mechanismus prostě spustí, ale prostě nesmí se bát a vědět to, že jim bude někdo naslouchat. To si myslím, že je zásadní. Super, to je krásný. A když dojde k nějakým nedorozuměním mezi dobrovolníky a místními, jak to nejčastěji řešíš? Máš nějaký už osvědčený způsob? My jsme se do této situace nikdy nedostali, že by došlo jako k nedorozumění. Krásný. Prostě je to v pořádku, takže jsme to nikdy nemuseli jsme to nikdy řešit. Ježiš, tak to mě těší. A další otázku. Jaká je zkušenost u dobrovolníků během pobytu v rozvíjení dovedností, jako je samostatnost, komunikace s veřejností nebo schopnost jednat s různými lidmi, všechny tyhle ty soft skills? Jasně. Já si myslím, že jako každá skupina prostě jedinců, tak i dobrovolníci jsou rozděleni do několika skupin. Někteří dobrovolníci hned od začátku jsou prostě otevření, je vidět, že jsou prostě zvyklí jednat a pro ně je to jenom v podstatě zpestření, zábava. Pak je tu určitá část, abych dokonce řekl, že možná jsou i tyto skupiny rovnoměrně rozložené, že ta další třetina to právě zjistí. Vidí to i u ostatních dobrovolníků a zjistí, že není prostě čeho se bát a začnou prostě komunikovat a myslím si, že nezískávají jenom prostě zkušenosti jakoby komunikační, ale i jakoby, když to řeknu, jako kulturní zkušenosti, že prostě objevují ty zajímavosti té jiné kultury i mezi sebou, i toho hostovského státu. A potom samozřejmě je to určitá část lidí, kteří prostě se své komfortní zóny jako nikdy nevystoupí a zůstanou prostě trošku uzavřenější, ale to tak prostě je. Krása. Děkuju. Jaká ještě poslední otázka na tohleto téma? Stalo se někdy, že přístup dobrovolníků inspiroval i někoho z místních, třeba v tom nějakým způsobem, jak vést lidi, nebo se domlouvat, anebo třeba se přidat k dobrovolnictví? Já si myslím, že tady právě to dobrovolnictví v Odolné Vodě mělo prostě nějakou svoji tradici, takže ti, kteří chtěli pomoct a stát, jako tak už dobrovolníky byli i předtím, než jsem prostě Inex přišel. Takže já si myslím, že se ty dva světy spíš tak jako hezky propojily, že na sebe prostě ty jednotlivé činnosti těch místních dobrovolníků a zahraničních dobrovolníků jako navazují. Že děláme prostě na stejných projektech, akorát, že prostě v oddělených prostě časech, protože většinou se tady dělají přes zimu nebo na jaře, prostě ty brigádní záležitosti, tady ty prázdniny jsou prostě mrtvé, tak nás nahradí. Ty zahraniční dobrovolníci, hezky se to doplní. Super. A další otázka, kterou na tebe mám, je, jestli jsi někdy všimnul, že díky probíhajícímu workcampu nějaké změny, ať už o sebe, anebo ve svém komunitě, nebo v okolní přírodě, naopak z těch zásahů, co tady probíhají, a jaký dopad to mělo? Tak, když to vezmu postupně, tak myslím si, že dopad na komunitu není environmentální, ale je v tom, že prostě začali jako že ty dobrovolníky v podstatě obdivují, že někdo dá do toho svůj čas a že začali vnímat, že prostě cizinci jsou ti, kteří tady dokážou prostě pomoct, na rozdíl od místních, kteří zase tak jako se do práce dobrovolné nehrnou. Na jaký to má workem vliv na mě, tak to je zajímavá otázka. Já si myslím, že je prostě každý stárnem už
jak jsi řekla, už nejsem, jak je mládež je do 30 let, už Do 35 do 35, tak už 10 let teda tam nespadám, ale tím, že právě děláme workcampy a neustále prostě se tady pracuje s mládeží, tak to já si myslím, že to člověka drží v té jakoby mentálně, chci říct, jako, že bych byl mentálně na 25, ale že ta práce s dobrovolníkama hrozně jako oblazuje člověka. Jasný, takže to udrží tak jako ducha. Jo. A je to prostě zábava, člověk se nestane jako stereotypně, jako nenajde nějaký koleje, tohle je takový pestrý. A ještě ten vliv na tu krajinu, tak samozřejmě ten tu taky lze vnímat, protože nám pomáhají právě se starat o přírodní rezervaci, kde prostě odstraňujeme nálety a v podstatě navracíme tu krajinu do toho správného módu, prostě nějakých jako stepních porostů, takže je to vidět i na leteckých snímkách, které si dělají každý rok, takže když se člověk zadá prostě to jedno místo, tak se může takhle podívat, jak postupně se zlepšuje. Krásný, tak to si budu muset zabít podívat a schválně se porovnat letošek a příští rok doufám. A další otázku, kterou na tebe mám, je, jakou zkušenost z pořádaného workcampu by si rád předal dál veřejnosti nebo svojí komunitě, anebo třeba dalším mladým lidem, co by podle tebe mohlo podpořit dobrovolnictví a další zelené iniciativy? Tak já si myslím, že ta základní zkušenost je to, když se člověk nebojí a začne něco dělat, i když ten výsledek je nejistý a nemusí být 100%, protože jsou různé překážky, nikdy nic nejde prostě 100%. I když se z toho podaří prostě zrealizovat pouze část, tak potom, když prostě ten, kdo ji dělá, dobrovolník, prostě kdokoliv z toho procesu a vidí to, že se něco změnilo a povedlo, tak ten pocit té satisfakce je prostě mnohem lepší než cokoliv jiného, že to zkrátka dává to prostě smysl a stačí se prostě nebát to zkusit. Krásný, děkuju. A poslední otázka. Pokud by si mohl poslat vzkaz světovým lídrům, což je trošku zapeklité, co bys jim vzkázal? Tak, já si myslím, že ten vzkaz, já nevím, jak je to dlouho, já si myslím, že je to třeba 10 let, kdy indiánské národy uspořádali celosvětové setkání, nevím, jestli bylo v Jižní nebo v Severní Americe, a ten vzkaz těch náčelníků těm světovým lídrům byl v tom smyslu: předejte vládu ženám. A mě to tak zaujalo, fascinovalo a myslím si, že nemusí všechno, samozřejmě, nebylo to asi myšleno tak, že všechno budou dělat ženy, ale myslím si, že by se světoví lídři měli zamyslet nad tím, že není důležité vydělat, zvýšit HDP všech států o prostě desítky procent a poskytnout všem absolutní luxus všech supermarketů a aut, ale že je potřeba prostě myslet na to, co dělají právě ženy, myslet třeba na svoje děti. A ne plánovat všechno na spotřebu, na konzum, na dnešek, ale prostě plánovat trošku víc do budoucnosti. Myslím si, že určitě část světa se o to prostě snaží, ale ty problémy, prostě, které tady jsou teda enormní. Ale kdyby prostě trošku ubrali, tak to je krásný. Mně se strašně líbí, jak jsme vlastně došli k těm, vlastně jak jsme se propletli těma zelenýma tématama a došli jsme od takzvaně zelené spravedlnosti až vlastně k sociální spravedlnosti a tím jsme to úplně strašně krásně ukončili. A já moc děkuji za rozhovor. Tak jo, děkuji. taky díky.